abychom vás přivítali u dalšího dílu nekonečného seriálu. V minulém díle jste viděli. Starý vodník by konečně rád zakusil teplo rodinného krbu a rozhodl se, že si ve světě najde panu. Osud mu do cesty přivedl panu, s kterou si předtím pohráli mladí vodníci. Jak byl starý vodník starý, tak byl i hloupý. Bezhlavě se zamiloval, nic zlého netuše, pojal panu za ženu a brzy se jí narodil syn. Starý vodník si vůbec nevšiml, jak se předčasně narozený synek podobá mladým vodníkům. Zepředu byl synek podobný jednomu, zezadu pak druhému. A povahu tu měl po své proradné matce. Minulý díl končil nelítostným vyhnáním starého vodníka z jezera a odhalením, že synek je alkoholik, který vyměnil jezero za hospodu. Během roku synek hospodu propil a utekl do Holič, kde se svými nespolehlivými tatínky, maminkou a babičkou dodnes schovává před věřiteli. Dnes uvidíte. Ne každá zlatá rybka je ze zlata, přesto zlato obsahuje. Pomůže škrpálek nalezení popelky a bude to ta pravá. Rány osudu do dubu. Když se děda honí, vzniká teplo. Oranžová karkulka hledá babičku. Přejeme vám hluboký umělecký zážitek a začínáme. Berou? Neberou. O zlaté rybce, o to vám řeknu svoje. To byl můj rybník, kde byla. Byl jednou jeden rybář a sednul si na břeh. Nahodil a zlatou rybku chytil. Byl chudý, tak jako vy i já. Já mu ji sebral. 3 přání mi zlatá rybka splnila. První, panna táhla k čertu. Druhý, dluhy nemá. Třetí, novou ženu mi dala. Ta ale jenom krátkou chvíli u mě byla. Moc toho nenamluvila. Dělala na mě jenom miláčku. Všude jsem jí hledal. Všechny jezera, rybníky, řeky jsem prohledal. Nenašel. Ale tady jsem nehledal. Když odcházela, něco mi tam nechala. Na schodech bodku zanechala. Hledám ji a zkouším, ta, který bodka padne, ta je moje. Pomůžete mi? Ano nebo ne? Dobře tedy. Zkusíme světlo, které pak by asi bodka byla. Pracovnice to byla. Ještě stopy jsou z pole zde. Mohla by si svoji nožku k tomu? Ne. Jo, ne. Ne. Dobře, tedy jinou. Bych nevidím. A ty?
Ukaž. Ale málem. Ještě prosím tě, jako kdyby si miláčku. Miláčku. Ne. Není to ono. Ne, to není ono. Dej tu nohu pryč. To bude něco mladšího. Helena. Ukaž. Se mnou. Tu ne, tu druhou. No. Jo. Ne. Wie angegossen. Jinou teda musím hledat. Podívám se tady, jestli... Každý se nohu. Tu ne, tu druhou. Jo. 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 Miláčku. To seš ty. Takovou dobu jsem tě hledal. Ale ještě, odkud jsi? Woher bist du? Where I'm from? Odkud jsi? Where do you come from? Nerozumíš? California. Nerozumíš? Ukážeš mi na mapě. Globus, globus. Globus tam mám. Ja. Ne. Před, ještě bys mi utekl. Run away. Run away. I hope I can find. Ukaž, kde teda? Afrika? California. Kalifornie. Je. To je moc daleko. Ale když bych tam doplaval, ty by si mi zestárla. She will get old and Ještě jednu věc mi tam prý nechala. Postav se. Postav se. you forget by him. Sorry. Jo, pasuje. Jak na ní šité. Pasuje. Miláčku. Jo. Nepasuje. Nepasuje. Jiná žena to bude. Just somebody else. Musím se teda vydat k jezeru a počkám tam na jinou ženu. He will go to the lake and wait for other one. Ciao. Miláčku. Papa. Budu tedy čekat na jinou ženu. Jste mě tudy? Tak. A podívám se, jestli mi rybka zabrala. Vidíme? Pojď sem, Karel. Tak, to je on. Neberou. No, budeme čekat. Co děláš, dětku? Tak slyšíš mě, Dětku. Jako kdyby tady někdo... Jako kdyby tady někdo mluvil. Krasavice. Krasavice. Černovláska. Kam jdeš, děvče? Jenom jsem se zeptal.